Prosím, vyřiďte biskupu Deiningerovi mé srdečné přání brzkého uzdravení a řekněte mu, že na něj vzpomenu při svých modlitbách. Biskup Deininger onemocněl, mýlichu, takže nemůže záležitostí naší svaté církve v té vládní komisi zastupovat. A vy, pane biskupe, jste byl tedy jmenován jeho zástupcem? Ano. Blahopřeji vám. Díky, díky. Řekněte, mýlichu, ta vládní komise, o co v ní vlastně jde? O peníze, excelence, o hodně peněz. Kdo peníze miluje, nikdy se jich nenasytí, praví Šalamoun. Farář Brown? Co tady děláte? No, monsignor Milik si mě objednal. A co od něj chcete? Jako obvykle. Jedná se o nové působiště faráře Browna. No dobře, tak rychle. Máme místo v postupimi, které se nám nečekaně uvolnilo. Ano, váš předchůdce byl před časem povolán do Afriky, na misii. Ach, Browne. Když je na vašeho biskupa toho lavírování a taktizování v církevních záležitostech až příliš, zatouží někdy po návratu k původnímu poslání misionářem v Africe. Excelence, vy jste potřeba zde a víc než jinde. To já sním o nějaké pěkné malé farnosti v Bavorsku. Jednou se najde, vidíte. Nějaká pěkná malá venkovská farnost. Ano, možnost by tu byla. Když to říkáte takhle samolibě, monsignore, určitě v tom bude háček, viďte. A proč? Máme požadavek z jednoho místa, kde by vás bylo obzvláště potřeba. Kapdan. Je to v Grónsku. Kapdan? To už radši postupím. Zločinnost je tam velice nízká. A policejní aktivita vysoká. Takže svůj kriminalistický talent, pane faráři, už vůbec nebudete potřebovat. A propos, fara je pojmenována po svatém Kasiánovi z Imoli. Vkládám svůj osud do vašich rukou. Pohleďte na havrany, že nesejí ani nesklízejí, ale Bůh je živý. Matouš 6.26. Lukáš 12.24. Vsadíme se? O šest lahví. Brunello di Montalcino. Lukáš 12.24. Máte pravdu i vy, excelence. Je to na obou místech. No. No, takže o kousek jste přece jen vyhrál vy, můj milý Kvído. Mílich vám ty lahve pošle. Hlavně ne do Grónska. A teď už k té komisi. O co tam tedy vlastně jde? O paušální odškodnění a s tím související církevní daň. To by mohlo mít pro naši církev nedozírné následky. To Bůh jistě nedopustí, mýlichu. Nebo vy, excelence. V Římě to jistě nezůstane bez povšimnutí. Nejde jen o to, abych zajistil církvi prostředky, které potřebuje k tomu, aby mohla v dnešním světě plnit své poslání. A vašemu jmenování kardinálem by to mohlo být prospěšné. I tento nelehký úřad bych s pokorou přijal. Z hůru do Berlína. Televize Barrandov uvádí Otec Brown. Postupím. Já už si v Berlíně docela zvykla. A teď nás biskup pošle do takové pustiny. Přímo do braniborské divočiny. Pokud tam dojedeme, svatý Kasiáne z Imoli, oroduj za nás. Odkud, že je ten svatý? Z Imoli? Není tam ta závodní dráha? Svatý neznamená splašený. Navíc je Kasián patronem stenografu. No vidíte, má rád rychlost. Rabínovi zahrady. Příklad tady z Armina. Ten si jízdu užívá. Paní Rozhauptnerová, pozor! Rozhauptnerová, vy jste hrozbou pro každé boží stvoření. Nejen pro tyhle malé bodlináče. Jestli to tak půjde dál, vrátím to auto biskupovi a budeme jezdit vlakem.
Teď jedete pěkně, Rozhaupnerová. Myslete na Matouše, kapitola 4. Poslední budou první a první budou poslední. Pokud vím, tak se to tenkrát ovšem netýkalo dopravy. Bible má vždycky pravdu. Vždyť se ještě neodstěhovali. Farář nám tetu všechno nechal. Co by s tímhle dělal v Africe? Mně se tady celkem líbí. Trochu to tady mohla kolegyně poklidit. No, jako by utíkali. Vstávat, vstávat, kufry nosit, vybalovat, uklízet. Mám teď polední pauzu. Pauzu jsi vybral během jízdy. Zimní zahrada. Co je za tohle? I s návodem k použití od mé předchůdkyně centifolie. V dubnu vysázet do řádků. Konopí tu asi nemají, no? A co bude k obědu? Když budeš provokovat, vůbec nic. Vynos ty kufry nahoru. Ale já mám hlad. Jo, a potom vybal ty bedny. Protože bez práce nejsou koláče. Vy asi budete farář Brown, viď? Pozdrav Bůh. Dovolili jsme si přivítat vás ve vašem novém působišti pár květinami. A co mi těmi květinami chcete sdělit? Kruškovo zahradnictví, což je můj podnik, se nedá zahanbit. Chce říct, že bychom si rádi udrželi tu smlouvu na květinovou výzdobu kostela. Gerde, v současné hospodářské situaci jsme dobří katolíci. V tom případě doufám ve vaši křesťanskou květinovou dobročinnost i nadále. Nesahej na to, ano. To jsou moje sazenice. Objednal jsem si je v zahradnictví. Ale my taky, můžu ti ukázat objednávku. Tak proč by je přiváželi k nám? Ukaž, dej mi to. Zase si toho dodavatele podplatil, Ne, Kruške. Ty jsi zase nezaplatil, Greene. Já jsem se s nimi dohodnul. A já zaplatil. Však on tě ten smích přejde. Hotovost, každý rád. Takhle se hádají pořád, prostě konkurenti. Už mi lezete na nervy. Ti Greenovi mají zahradnictví za rohem. Co matka zemřela, jsme na to s tátou sami. Sestričkem Kajem. A tamhle ta mladá dáma? A to je Ališa, Greenova dcera. Pane faráři. Greene, co tady ještě děláš? Radši běž domů za svou ženou. Ne, dokud se to nevyřeší. Tady není co řešit. A jestli rychle nezmizíš, tak ti to vysvětlím. Pomozte mi, rabíne. Kruške mi sebral sazenice. Loni si je sebral ty jemu. Já ne, ten dodavatel nám je přivezl. A ty jsi v tom nevině, Adame Greene? Víte, proč šel Mojžíš s vyvoleným národem přes Rudé moře do pouště? Protože se styděl chodit s tou sebrankou po městě. Usmířte se. S tímhle? Co pak to jde? Jinak byste si musel květiny objednávat u tohohle křiklouna. Před Bohem jsou si všichni rovni. Kolik sazenic jste objednal? 20. A vy, pane? Taky 20. A kolik jich tam je? Chaim Zelig. Jsem rabín této obce. Kvido Brown, farář farnosti svatého Kasiána, katolik, z vaší nástupnické organizace. Rabín bez plnovousu, je to možné? I koza má vous a přesto zůstane kozou. Už jen to, že jste hned neutekl, když jste mě viděl, znamená, že jste liberální rabín. Naše obec má i velice ortodoxní názory. Řekněme, liberálně konzervativní. Podstatné je být spíš konstruktivně konzervativní a nedestruktivně. Je tam 40 sazenic, pane faráři. To mi tam museli naložit omylem. A příště nezapomeňte, blahoslavení tvůrci pokoje, neboť oni budou nazváni božími syny. Slušné, na katolíka. Jak je to krásné, když se tradiční víra aplikuje důsledně a s láskou. Rabíne, berou si ty silnější a mě nechávají jen ty slabší. Buď rád, že něco dostaneš. Dost, uděláme to jako ve škole. Každý si bude střídavě brát jednu sazenici. Správně. Taky si vás vybrali až jako posledního? To je úděl moudrých. Ale bolí. Chajime, volala Lea Greenová. Ze synagogy. Pan Schulman tam leží. Je mrtvý. Rabíne, už zase David, potřebuju poradit. To já taky. Rabíne.
Pane faráři! Geigere! Co vás přivádí do Postupimy? Biskupovo pověření, bylo to blíž než Grónsko. A co tady děláte vy? Jsem teď u zemského úřadu. Cesty páně jsou nevyzpytatelné, jak je to možné? Zemský úřad totiž hledal lidi, co při své činnosti dokázali, že splňují i ty nejvyšší nároky. Ale já se ptal, proč jste tu vy? Já už vyřešil pár neřešitelných případů. Je mi znám. Vystavili mi prvotřídní posudek. Vy zůstaňte tady. Strašné. Jak se to mohlo stát? V naší synagoze. Zdravím, vrchní kriminální komisař Geiger, kdo objevil tělo? Já. Jméno? Jsem Lea Greenová. Chtěla jsem jen přinést ovoce na šábez a tady jsem našla Michaela. Zaměstnance z našeho zahradnictví. Kdo by mohl chtít Michaela zabít? Třeba to nebyl zločin. Uškrtili ho, takže to zločin je. Nespletl jste si boží stánek? Je to i bůh mých předků. Záleží snad na tom, do kterého stánku vstoupíme? On je, abych tak řekl, můj asistent. A vy jste zdejší farář? Musíte ho omluvit, pan Geiger je od policie. On se v tom nevyzná. Geiger, tohle je zdejší rabín. Aha, no tak... Tady se nesmeká. A vy viděla jste něco? Já? Ne. Co to pan Schulman mohl chtít? Měli jsme spolu schůzku. Chtěl mi něco říct, v telefonu to znělo dost naléhavě. Třeba se vám chtěl omluvit, rabíne. Počkejte venku. Nějaká hádka? Provinil se proti židovským přikázáním. To bude nejspíš tím, že židovské náboženství jich má 613. My katolíci jsme přejali jen těch 10 nejpodstatnějších. Co to máte? Drát. Ležel před vchodem, tak jsem ho zvedl, aby o něj nikdo nezakopl. Květinářský drát. Snad si nemyslíte, že bych... Já... Takže vy jste se s obětí pohádal. Nepohádal, ale dohodl. Hádka, dohoda s obětí a vražedná zbraň v kapse. Budu vás muset zatknout, pane rabíne. Před zákonem jsou si všichni rovní. No, tak počkejte. O co vlastně šlo při té osudné hádce? Někdo viděl Michaela Schulmana u řeky s trakařem o šábesu. Šábes a práce, to nejde. Geigere, vidíte, byl to náboženský spor, to je teologická výměna názorů. To není důvod k zatčení. A dovolte... Geigere, vidíte něco? Vůbec nic. Když někdo někoho uškrtí tenkým drátem, zanechá mu to na rukou stopy. Přes toho se beru. Co zmůže moudrost, když vládne hloupost? Můžete zapsat jeho výpověď. Lépe bezpráví trpět, než bezpráví konat. Pane komisaři, snad nepodezříváte mého muže? Promiňte. Ne, děkuji. U nás je zakázáno, aby se muž dotkl rabínovy ženy. Jen jsem nechtěl, abyste spadla. Ne. V naléhavých případech je to povoleno. Takový milý chlapec. A připomínáte mi mého Josefa. Tak se jmenuje náš syn, je v Izraeli. Pane faráři, snad si nemyslíte, že je můj muž? Kdo Bohu věří, tomu Bůh pomůže. Modleme se ke společnému Bohu, abychom vraha brzy našli. Udělám, co bude v mých silách, abych tomu napomohl. Děkuju. Baruch Hašem. Armin vás doprovodí domů. Ne. Děkuji, já to zvládnu. To je maličkost. Jo. Tak ale musíš u nás něco sníst. Jsi celý bledý.
To hned tak někdo neumí, rozhauptnerová. Božská slepičí polívka. Jo, ale člověk se tím nesmí přejíst. Zbytek už je pro Armina. Kde zas vězí? To se musíte pořád tahat návštěvy, když jsme se tu pořádně nezabydleli. Tak to bych nemohl návštěvu přivést nikdy. Geiger je teď na zemském úřadu. No, opravdu? Vydává ručníky? Tak to nebylo hezké. Pan komisař Geiger dostal vynikající hodnocení. Tak jo. Toho vašeho faráře nepotřebuju. Něco byste, myslíme, měl vědět. Že mě Rozhauptnerová nesnáší? To je pravda, ale kdo má rád jí? Ne, něco jiného. Ten mrtvý pracoval v Greenově zahradnictví. Konkurenční podnik vede Kruške. A tihle dva spolu tvrdě bojují o postavení na trhu. No a? To by přece mohl být motiv. Já si nejdřív pořádně posvítím na toho rabína. Kdo ví, třeba pod tou svou rouškou svatosti taky něco skrývá. A co uděláte potom, Geiger? Co myslíte? Podíváte se do bytu zavražděného. Ano, tahle myšlenka mě už taky napadla. A víte co? Nebudu na vás krutý, můžete jít se mnou. Duchovní podpora? Ano, kompetence musí být stanoveny. Co budu dělat? Kdo může něco takového provést? K našemu pánu vede tolik cest, kolik je lidí. A tolik je důvodů i k vraždě. No, papeže z toho vynechme. Měl ten Schulman nepřátelé, problémy třeba i osobní? Ne. Michael byl klidný, spolehlivý člověk. A existuje, abych se vyjádřil konkrétně, případně, eventuálně, tedy ohledně podezřelého, jaký byl vztah mezi Schulmanem a rabinem? Snad si nemyslíte, že by náš rabín... Nechme otázky víry stranou a držme se faktů. Kde ten Schulman bydlel? Za starým skleníkem, ukážu vám to. Máte tu všechno jak podle pravítka, pane Greene. Je zatím spousta práce. Proto jsme taky v postupy mi to nejvyhlášenější květinářství. A to druhé se podle všeho taky považuje za nejlepší. Kruškeho? Vždyť ten ani nerozezná kaktus od fíkusu. Nerozčiluj se. Nic nám neudělal. To víš, že udělal. Taková je Ališa. O nikom nikdy špatně. Dobrý den. Přišla pošta. Pro Schulmana. Je to od správy parku. Položila jsem ti to na stůl. Z parku San Suzy. Rekonstrukce podle historických pramenů. Takovéhle zakázky Kruške nemá. Schulman. Jak se bez něj při práci obejdeme? Taky jsem studovala zahradní architekturu a botaniku. Schulman studoval botaniku. Aby se uživil, pracoval u mě, ale ve volném čase se věnoval šlechtění rostlin. Práce pro něj byla i zálibou, jo? Moc peněz asi nevydělal, jak na to tady koukám. Skromnost není hřích, Geiger. Pokud se to nepřehání. Michael byl víc než šetrný, byl lakomý. To už ovšem hřích je. A to dost zásadní. To se k zahradníkovi hodí. U telefonu vrchní kriminální komisař Geiger. Ano. Aha. Brachta. Ano. Ano. A proč ne? To se podívejme. Co je tam? Jako židovský zahradník se držte Deuteronomia, kapitola 22, verš 9. Neosázíš svou vinici dvojím druhem. Jo. Samozřejmě. Jo, já vím. Ta věta nám chce říct, že rostlina je košer jen, pokud neroste na stejném poli synu. Bible přece jakoukoliv genetickou manipulaci přísně zakazuje, vidíte? Ano, ano. Ale omluvte mě. Práce volá. Jo, dobře. Pokračovat. K vraždě došlo přibližně hodinu předtím, než ho našli. Vražednou zbraní byl ten drát, co měl rabín Zélik v kapse. Ale je tak tenký, že z něj nemohli sejmout žádné otisky prstů. Ovšem technici něco přece jen zjistili. Pachatel byl téměř se stoprocentní jistotou pravák. Ubilo pár milionů podezřelých. Promluv slovo a má duše se uzdraví. To s tím slovem nemusíš brát doslovně. Mně by stačilo i malé znamení. Pane, podívej, rabin Zélik je taky tvůj služebník. Měl bys mu pomoct.
Tak víš co? Jestli se ti to nelíbí, dej mi prosím znamení. V tom případě se pustím do práce. Já věděl, že máš pochopení. Škoda, že ta zahrada dopadla takhle. Vaše předchůdkyně si s ní dala takovou práci. Ale její láska k rostlinám, abych tak řekla, nebyla opětována stejnou měrou. Ano, já vím. Vaše zahrada je nejkrásnější. Ano, v celé čtvrti. Nevím, čím to je, ale u mě se všechno tak zelená a kvete, že se každý zastavuje. Až přijde jaro, tak uvidíte sama. Nejdřív kvetou tulipány, pak bylinky a nakonec centifolie. Centifolie? Provencálská růže. Děláte z lístků marmeládu? Marmeládu z růžových lístků? No, nedělejte si starosti. Každý nemůže mít zelené ruce. Jo. To tady máte pravdu, paní Zéligová. No však jen počkej. Já z téhle džungle udělám druhý Sanssouci. Ališo? Na slovíčko. Ano? Byl jsem v tom Šulmanově altánu a zahlédl jsem vás. Váš otec to naštěstí neviděl. Takže o nás víte? Já to předpokládal, vím to teprve teď. Na lásce není nic špatného, i když víra milence rozděluje. Jo. Chceme se vzít. Už spolu chodíme tak dlouho, jenže mý rodiče a Gerdův otec by to nedovolili. Byl by to konec. Ne, Ališo, právě naopak. Láska není konec, láska to je začátek. Aleinu v'al kol Yisrael v'imu, amen. Ose shalom b'imromav, hu yaase shalom. Aleinu ועל כל ישראל ואמרו אמן. שלום רבין זליגו. ברוך הבא פני פרארי. Jak se vám daří? Už jste byl, drahý pane kolego, někdy podezřelý z vraždy? To taky, ale většinou jsem podezřelý z objasnění vraždy. Nevinného tíží podezření téměř stejně jako spáchaný čin. Pravda. Takže začneme. Kde jste byl, než Lea Greenová objevila mrtvého Šulmana? Chvíli předtím jsem se vrátil domů. Byl jsem v Berlíně nakupovat. Nejsou tu košer obchody. Kdybyste na to měl svědka, měli bychom po starostech. Obávám se, že v danou dobu jsem vozem cestoval sám. Myslíte, že je obětí nesnášenlivosti těch dvou zahradnických rodin? Myslíte Krýna a Kruškého? Dva židé, tři názory. A když se k tomu přidá křesťan, ale kvůli tomu se přece nevraždí. Co si myslíte o vztahu Roma a Julie, o lásce mezi Ališou Greenovou a Gerdem Kruškem? Vy o tom víte? Ališa mi to řekla. Pokud se z lásky stane problém, tak není problém v lásce. To máte pravdu. Ale pokud se chtějí vzít, musí Gerd přestoupit k naší víře. To je prostě fakt. U katolíků je to stejné, akorát, že naopak, to je náš fakt. Mám dovolit, aby si Adam vzal dceru křesťana, to dřív podnikne žid pouť do Říma. Tak se musí drahý Gerd postarat o to, aby Ališa přijala křesťanskou víru. Pak podniknu pouť sám. To vám objednám v Římě pokoj. Při svatbě má být veselo. Tak co uděláme? Co s mladými promluvit? Já zavolám Ališe a vy Gerdovi. Ale žádné triky. Jsem katolický farář, ale ne fanatický jezuita. Naléhavé úřední záležitosti, poradní výbor, ale vždyť víte, že chystám vepřovou pečeni. Výborně, tak já jsem tu uprostřed stěhování, vyvářím vám, aby si klidně sedíte na poradním výboru. Tak já dám vaši porci Arminovi. Sbohem. Poradní výbor, židovsko-katolický předpokládám, prosím.
Hermine, co tady děláš? Kuchařka má v troubě vepřovou pečení. No, paní Zeligová mě požádala, abych zůstal na večeři, a když byla tak nešťastná... Podívejte, v téhle kuchyni se dá vařit košer. Jedna strana je pro zpracování masa a druhá je určena pro mléko. To jsem moc zvědavý, co nám tady paní Zeligová chystá. Dušené jehněčí ramínko s řeřichou. A trochou rozmarínu? Božské. Takhle to má v kněžské domácnosti vonět. A proč umírat hlady, když si můžeme dát dobrou pečení? Prosím. Děkuju. To znamená, že jeden z nás by musel... změnit svou víru. Jenom láska nestačí. Musel bys naši víru skutečně přijmout. Konvertita třikrát žádal rabín a třikrát byl odmítnut. My misie nekonáme. Když ho požádáš po čtvrté, staneš se židem. Takže jednodušší bude, když se Ališa stane křesťankou. Pokud katolická církev není v něčem zatížená byrokracií, tak v záležitostech vstupu... Je pro nás taky to nejdůležitější. Bez židovství není manželství. Ale my se ve svém náboženství cítíme dobře. Obávám se, že máme před sebou ještě dlouhou cestu, kterou se vyplatí projít. Chcete říct, zaučení těch mladých do obou náboženství? Třeba jednou tady u vás a jednou u mě na faře. Faráři Browne, to já nemohu, to přece víte. Zvládnu to i sám. Tam Ališa nepůjde. A vás se Gert nezeptá, jestli smí být židem? To už musí být, když i vy se hádáte. My půjdeme. Děkuji. Jo. Teď, když jsou ti dva pryč, chtěl bych vám něco navrhnout. Mohl byste se, zatímco já budu ty dva zaučovat, jak bych to řekl, účastnit jako odborný pozorovatel. Tak co? Zvete mě snad k sobě na návštěvu? To nemohu přijmout, ale mohu vám pro první setkání nabídnout svůj dům. Mohl bych u toho být. Nepatřil Ignác z Loyoli k vašim? Jezuité jsou váš vynález, výjimečně. Měli bychom si fotografie pořídit, až vyjde slunce. Za to nás teď nemůže nikdo sledovat. Skoro nikdo tu není. Paní Rozhaupterová. Neruš, Armine, a věnuj se fotkám. Na 6 hodinách. Co je 6 hodin? Tak, Armine, nech toho. Tamhle ty narcisy, ty jsou odolnější. A kvetou trochu dřív. Já chtěla vlastně jenom... vyhrabat pár cibulek. To je ale zakázané. Představte si, že by to udělal každý. A s kým mám tu čest? Trempr, správce tohoto parku. Rozhauptnerová. Podívejte, tenhle park vznikal po celá staletí. A já jako botanik zde neustále objevuji nové poklady, ale nevykopávám je. No, já víte, já chtěla jenom pár podnětů pro naši farní zahrádku. Vybudovat nový Sansusy, to by asi chtělo pořádnou dávku odvahy. Na faru? Ano, katolická fara svatého Kasiana. To máte odborníka přímo za rohem, ten vám rád poradí. Michael Schulman, Greenovo zahradnictví. Ten už mi neporadí. Někdo ho uškrtil. Uškrtil? Znal jste ho dobře? Jo, jo. Studovali jsme spolu. Michael Schulman byl kapacita. Už za studií dosahoval obdivuhodných šlechtitelských výsledků. Vemte si ty fritillaria imperiály s sebou, ale už nikdy. Velice sympatický člověk. Poslyš, Armine, ty nevypadáš dobře. Určitě proto, že jsi včera nic nejedl. To je tedy vážně k nevíře. Vás přistihnou při krádeži a ještě dostanete dárek. A mě by za to zavřeli. Nemohl jsi mě varovat? Říkal jsem na 6 hodinách. Co máš s těmi 6 hodinami?
9 hodin, 12 hodin, 3 hodiny a 6 hodin znamená, že je něco přímo za vámi. Vězeňská škola. Aha. No tak rychle do auta. Je na 5 hodinách. A zdůrazňuji, ať žid nebo křesťan, spojuje nás jeden Bůh. No, jsem tu jen jako host, i když je to můj dům. Ale u nás je jen Hašem, zatímco vy se modlíte ke křesťanskému Otci, Synu a Svatému Duchu. My křesťané jsme židovství dovedli dál. Svatá Trojice, Otec, Syn a Duch Svatý je vyjádřením jednoty Božího stělesnění. Tři s jedním názorem, to je opravdu nemyslitelné. Hašem je jen jeden. Tohle je zapovězeno. Jen pro židy. Židovství je náboženství pouště. My jsme ho uspůsobili pro potřeby civilizace. Pěkné civilizace. Tóra je dokonalá, netřeba nic měnit. Obsahuje i 10 přikázání, kterých jste se nevzdali ani vy. 10 přikázání, to je dobrý základ, na kterém jsme vystavěli nový zákon. Je to poselství o odpuštění hříchů a o lásce. Jestli už jste v 7. nebi, nemusíme se s tím zdržovat. Promiňte. Vidíte, na počátku všeho je láska. Pokud se ovšem opírá o správnou víru. A tím se dostáváme zpátky ke křesťanství. A z této diskuze opět vychází jako vítěz náš Ježíš Kristus. Jeden vlas z dívčího copu táhne silněji než volské spřežení. Itgadal vitkadash meir rabba. Be'almadi vrachir utei v'yamlich malchutei. V'chayei chon v'yomei chon. V'chayei lechol bet Yisrael. V'agala v'zman kari v'imru amen. יש מי ברך לעולם ולעולמי עולמיו. יש מי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. התברך žádné květiny, žádné věnce. Vždyť byl zahradník. Židé jsou si ve smrti všichni rovni. Žádné ozdoby, žádná hudba. Za to kameny. Těch je na židovských hřbitovech dost. Tahle tradice vychází z toho, že při přechodu pouště, při útěku z Egypta, Geigere, pohřbívali mrtvé pod kameny, aby je ochránili před divou zvěří. Všechna čest Rozhauptnerova. Co má tamhle ta zaluba? Ta nejde chystat hostinu. Jednou už záhadně zmizela. Jak to, že o tom nevím? Jsem přesvědčený, že se to našeho případu netýká. Počkejte. Geiger. Při vyšetřování může být důležité všechno. Zabavuju vám vůz. To nepřichází v úvahu. Potřebuju ho pro účely vyšetřování. Služební dostanu až zítra. Služební, Geiger? Ano, a první v mé kariéře. A za zásluhy. Bylo na čase. Jo, vy zítra možná dostanete svůj první služební vůz, ale já mám letitou řidičskou praxi. Pojďte, odvezu vás. Pojedu s vámi, Geigere. Cože? A úplně dobrovolně? Dobrovolně proti své vůli. To bude mít můj Josele radost, až se vrátí a uvidí, jak se mu vylepšil pokoj. To si vážně moc hodný. Aspoň nemusím, dokud tu maluju, dělat pomocného zahradníka. Počkat, tohle to nechcete, doufám, vyhodit. Nebojte se, to půjde na charitu. Kdybych to trochu neprobrala, nosil by 10 let pořád stejná trička. Tohle bych rozhodně nevyhazoval. Ne? To tričko je velká cenost. Já bych ho pro jistotu ani moc nepral. Vážně. Jako můj Josele. Schovejte se, kde máš táta? Dobrý den. Zahradnictví Kruške. Kruške. Jo, za chvíli jsem tam. Psst. Ta hra na schovávanou mě zničí. Děkujem. A jak to víš? Pan farář mi to řekl. No, nic mi do toho není, ale proč prostě spolu neutečete a neotevřete si zahradnictví, nebo tak? To není tak snadné. Táta je na dně, co máma umřela. A kdybych utekl, položí ho to.
To tvůj táta má doma dvě ženy, i když jednu nechce pustit. Po Šulmanově smrti mě potřebují ještě víc. Doufali jsme, že nám farář s rabínem pomůžou, ale je to k ničemu. Faráře, nepodceňujte. Čau. Čau. Počkej. Díky, brácho. Ty jsi fajn. Pověz to vašim holkám. Rozhaupnerová, máme přece tachometrickou dohodu. Ta teď neplatí, tohle je přece policejní akce. Je to tak, Geigre? Už jen majáček a siréna. Jednu sirénu máme. Co byste chtěl, šetřit si nervy nebo se dozvědět, kam ta žena jede? No a teď je pryč. Nejdřív mi zatajíte, že je Lea Greenová podezřelá, a teď bráníte policejnímu vyšetřování. Co si mám myslet? Jsem snad od policie. Já nebo vy? No já. Dobrý den, paní Rozhauptnerová. Co dělá zahrádka? No, vzkvétá, ale promiňte, mám něco na plotně. Já vás dlouho nezdržím. Přinesla jsem Arminovi to, co zbylo od včerejška. A to si myslíte, že já mu najíst nedám? Ne, ale když ono jim to tak chutnalo... A panu faráři taky. Ale... Takže Armin u vás včera večeřel. Mm. A farář taky? A co měli dobrého? Dušené jehněčí. Tu dozu si pak můžete nechat. Dušené jehněčí pro Armina a plastovou dozu pro mě? Čemu vděčíme za tu čest? Víte, ta doza už nebude košer, když projde normální kuchyní. Mm. Takže pěkný den. A pozdravujte pana faráře a Armina taky. Spolehněte se. Ta má odvahu. Už mám zase dietu? Jestli máte hlad, zajděte si k Zéligové a Armina vemte s sebou. A kvůli tomu mě honíte takhle časně ráno do parku, kvůli pár buksusů? Tují. Mám důležitější věci na práci, než honit zakázky, na které mám nárok. Prosím vás, pane Kruške, na to je přece řádný rozpis. Jo, a proto jste se dohodl se svým známým Šulmanem a dal jste zakázku Greenovi? Ano, Šulman byl můj přítel. Navíc měl vynikající odborné znalosti. Jo, a jak to souvisí s těmi tujemi nebo buksusy? Víte, tady jsme v jednom z nejslavnějších parků na světě, drahý pane Kruške. A proto při zadávání zakázky hraje významnou roli i odborná kompetence vybraného zahradnictví. A to jistě nemůžete Šulmanovi upřít. Jenže je mrtvý. Takže by se měly karty zamíchat znovu, ne? Proč vy máte věčně námitky k Pesachu? Jsem při rozhovoru pouze jako host. Ale jako host, který se vyzná. Vy Židé už 1000 let nekonáte misie, ale jistě byste mi mohl vysvětlit Exodus 1 až 16 ze svého hlediska. Takže o Pesachu vzpomínáme na útěk z Egypta. V rámci tradice pijeme 4 sklenky vína, ale ne z toho i povinné moku, ale jako vzpomínku na 4 způsoby naší záchrany. A není to 5 sklenic? Chcete mě zkoušet? Někteří rabíni nalezli v Tóře ještě 5. způsob. My 5. sklenici nepijeme, pouze ji připravujeme pro proroka Eliáše, který po svém příchodu tuto věc rozhodne. Vaše náboženství je jako načekané. Vy jen čekáte na Eliáše, Mesiáše. My Mesiáše máme, Ježíše. No. Narodil se o Vánocích. Chceš připravit naše děti o Vánoce?
Chanuka je hezčí. Ani si nedáváte dárky. To víš, že ano. Jsi snad expert na naši víru. Chanuka je čas zázraků. Právě. A Vánoce jsou svátky lásky. Dárků je při nich až příliš. Tak vidíte. Vidíš. To se nezlob, ale vždyť já to všechno dělám jen pro tebe. Pro mě? Ha, ne pro mě, děláš to pro nás. Nališo. Jste paličáci. Jen proto, že chci s rodinou slavit Vánoce? A nepřekvapuje vás, že... Šalom. Že náboženství rozděluje lásku dvou mladých lidí a přitom naše víra má lásku mezi lidmi šíří. I to je křesťanské. Mají budoucnost pouze, když Gerd konvertuje a Ališe se provdá za žida. To vy jste paličák. Jste jako rodiče těch dvou, kteří nad lásku svých dětí staví zatvrzelé předsudky. Pochválen buď pan Ježíš Kristus. Až na věky, amen. Ti mladí by mohli tyhle předsudky překonat, jenže staří jsou nepoučitelní. Staří si konkurují a s tím nic nezmůžeme. Mladí to mají těžké. Píše se snad někde, že je život snadný? Pane, u nás se píše, že láska je silnější než smrt. Ne? Pořád rovně. Chtěl jsem vám to přivést osobně. Jsme rádi, že si pan farář přivedl sebou tak milou hospodyni. Doufám, že budete rád i za půl roku. Pardon. Halo? Pan Geiger. Ne, pan farář tu není. Ale možná to zkuste u paní Zeligové. Dobře, vyřídím. Geiger? Není to ten komisař, co vyšetřuje tu vraždu? Přesně ten. To je opravdu strašné. Má nějakou stopu? Musíte se ho zeptat sám. A váš šéf? Prý je lepší než policie. No, tedy lepší než komisař Geiger 100%. Od Geigera pachateli újma nehrozí. Chcete na okno truhlíky s Upolínem? Přinesou sem jaro. A budou ty kytky vidět z ulice? Ano, jistě. Tak jo, díky. A můžete se do toho pustit. Pan farář je tady. No, co vám paní Zeligová uvařila? Prosím vás o odpuštění, slitujte se nad duší pastýřovou, neboť v krmi tělo i duše jedno jsou a na duchovní činnosti Bohu libé podíleti se mohou. A kdo se postará o moji duši, která se ve dne v noci stará o faráře a o ministranta a o co já vím ještě? Slibuju, že příští rok k vašemu 15-letému výročí ve funkci farní kuchařky o vás napíšu do církevních listů článek. Až přes příští. Dobře, tak uvidíme. Tohle pokání jsem si mohl ušetřit. Nic byste nedostal. To ujde. Ego tep ab slovo in nomine patris et filii et spiritu sancti. Amen. Amen. A ještě něco? Další hříchy? Ne. Jde o toho mrtvého, co pracoval s Greenem. To ke zpovědi nepatří, co? Ne. Pojďte. Tak co o tom Šulmanovi víte? Víte, vezl jsem květinovou výzdobu do jedné restaurace u břehu Háflu, no a když jsem vystupoval z vozu, uviděl jsem tam Šulmana s chlapem. A dál? Hádali se spolu. Málem se na Šulmana vrhnul. A řekl jste o tom komisaři? Ne, to ne. Proč by mě měli zajímat Greenovi zaměstnanci? Ale pak mě napadlo, když jde o vraždu, že v tom bude třeba souvislost. Jak vypadal chlap, co se na něj chtěl vrhnout? Popište ho. Vypadal normálně. Měl na sobě tričko s nápisem Haflstürmer. Haflstürmer. A dál? No, co dál? Nic víc. A nic víc. No tak jděte s pokojem a pamatujte, že se láska k bližnímu vztahuje i na Greenovi. Mm-hmm. Díky, pane, že jsi mi v tomto obtížném úkolu ukázal správnou cestu. Ale aspoň malý pokyn by se mi hodil. Tedy poselstvím zrovna moc nehýříš. Rabíne, jestli pojedete ještě o trochu pomalej, tak už budeme stát. Moudří chodí pěšky, jen blázni jezdí kočárem. Špatně jet je lepší, než dobře jít. Raději jezdím na kole. To není tak rychlé. Jo.
Je od vás hezké, že mě svezete. Jinak jste rychlejší? Jen při vyšetřování. O tom nepochybuji. Musíme doprava. Držte si klobouk. Není k přehlédnutí, že jste z půjčovny člunů Hafelstürmer, že? Já jsem majitelem, proč? Znáte Michaela Schulmana? Ovšemže, toho pitomce. Peníze nemá, ale vytahovat se umí. Takže on si u vás něco pronajal? Samozřejmě. Ale příště, až se tu ukáže, pošlu ho rovnou do háje. Nebudete mít příležitost, zabili ho. Už od něj neuvidím ani Vindru. Vindru? Na co? Nájem, to je plovoucí rezidence. Vylezte, aspoň se líp uvidíme. Kdo je to? To nevím, ale něco tu nesedí. Myslel jsem, že jenom chce chatku pro sebe a nějakou kočku. To byste koukali, jaký zájem o něj s housebotem byl. A co vlastně na té lodi dělal? No, víte, když tuhle práci děláte 15 let, tak už vás to ani nezajímá. Jenže tenhle. No pojďte, uvidíte sám. Gerde? Ahoj. Co tu děláš? No, asi to též, co ty. Tu zakázku na rekonstrukci aleje máme my. Jo, na 60 kusů. Ne. Na 120. Na 60. Tu druhou děláme my. Tak proč máme písemnou zakázku na 120 tuj? Viděla jsem objednávku na vlastní oči. To nemůžeš vědět. Je v tom změna. Táta se včera domluvil s Tremprem. Vy jste nám to vyfoukli? Takhle to přece děláte vy. Teď má každý půl, to je super. Co je na tom super? Že můžeme být celou dobu spolu. A v tom nejkrásnějším parku na světě. Jo, fajn. A my přijdeme na buben. To jsou pro tebe tu je důležitější, nebo co? Michael mi chybí. Zvládal přesazování líp než já. Nesmíš si to tak brát. Je hrozné, co se mu stalo, ale... Co je ti? Nic. Jsi těhotná? Ne. Zamilovaná? Jo. Tak buď ráda. A kde je to? Jako po Teitelbaumu? Ne. Zbývá jen Aaron Ginsburg, s ním si zhrála už na pískovišti. Gerd Kruške. Kdo? Gerd Kruške. Miluju ho. A on mě. Katolík? A ke všemu Kruške? Můžeš být klidná, naštval mě. Ne. Chodíval jsem Schulman často? Světlo na člunu bylo pořád, ale jinak jsem o něm nevěděl. I na vodě chce mít člověk soukromý. Vůbec nic tu není košer. Kyselé mléko, zkažená klobása a to víno je zaručeně skyslé. Schulmane, Schulmane. Takže na chlást peníze měl. Opilý se z toho vyspí, ale hlupák nezmoudří. Nač měl pro boha tohle? Psal si do toho otazníky a písmeno P. A všechny ty praporky jsou v Holandsku. Tam přijezdil na dovolenou, říkal Green. Tady má svoje útočiště. Na co ty věci má? Tady se věnoval svému vědeckému bádání, tady křížil rostliny. Ale proč zrovna na lodi, když v zahradnictví měl všechny prostředky a to lepší? Asi chtěl něco utajit. Pojďme se přesvědčit. Ne, to není kriminalistický košer. Nechme to na pozemské spravedlnosti. To je práce pana Geigera. Kruške, máš chvilku? Co bys rád?
Sebral si nám velkou zakázku, dobře. Ale jestli tvůj drzý syn nedá mojí dceři pokoj, tak... Můj syn a s tvojí dcerou, to by snad přeskočilo. Ona snad leze za ním. Tohohle budeš litovat! Kruške! Greene! Běžte od sebe, přestaňte se hádat. Přece se nebudete prát. Hněv a zloba dělají z lidí zvířata. Nejdřív mě Green připravil o zakázky a teď mi ještě tvrdí, že můj syn má něco s jeho dcerou. Čiňte pokání, Kruške, a odproste pána za svůj vztek. To, co říká, je pravda. Cože, můj Gert? Ano, váš Gert. Ukládám vám 20 očenášů a 40 zdráva s Maria každý den, dokud se neuklidníte. Je moudrý ten tvůj farář. Co? Adame Green, myslíš, že ty z toho vyjdeš beztrestně? Pane faráři, dobrý večer. Nepotkal jste mého muže? Pozdrav Bůh, rabín mu zrovna dělá kázání a věřte mi, že 10 ran egyptských je proti tomu idyl. Vy o těch dětek víte? A doufám v matčinu rozvahu. Jo, ta Adamova už se dávno vytratila. Asi tak jako vy z toho pohřbu. Kam pak jste tak spěchala? Nevím, o čem to mluvíte. Řítila jste se po postupimských ulicích takovým tempem, že jste za sebou nechala dokonce i mou hospody. Nechci být nezdvořilá, ale už musím jít. Tak pěkný večer. Armine už mě zase sleduje. Ne, zůstaň, přilákám ho k oknu a ty můžeš zasáhnout. Kdože byl v té synagoze? Ano, to je zajímavé. Ano, co? Takže už se blíží? Armine, teď! Říkal jsem, abys ho zbil a nezabil. Zavolám záchranku a Geigera. Až tohle uvidí Rozhauptnerová. Dobrý večer, pane faráři. Co je tak naléhavého, že mě voláte pozdě večer? Byla to obrana. Tenhle člověk mě už několik dní sleduje. A když ho chtěl Armin zastavit, napadl ho. Tady je. Musí hned do nemocnice, rychle. Tak pohyb, pohyb. Šéfe, co vy tady děláte? To jste mi měl říct, že jsem tak nebezpečný. Takže je váš kolega? Co? Jo, to je Gernhardt. Musí hned do nemocnice. Není třeba, šéfe, vždyť mě nic není. Lehnout musí vás hned zrentgenovat. A zítra máte volno. Geigere, sundejte si ten klobouk. Vy to máte v každém náboženství jinak. Nechal jste mě sledovat. Když vy mi bráníte v mé práci a zatajujete důležité skutečnosti, teď na to mám svoje lidi. A ty musím vytížit, jinak mi je zas seberou. Odchod. Nešlo by to s tou snídaní rychleji? Potřebuju stůl. Krásný truhlík. Jo, někdo mi ho schodil z parapetu. Kdo by to dělal? Možná rabínova žena. Nechce, aby můj upolín kvetl dřív než ten její. To by neudělala. Vidím, že tě pěkně zpracovala. Necháte mě ve štychu s vepřovou pečení a jdete si na večeři k ní. A ještě ke všemu musím den co den poslouchat, jak úžasnou má zahradu. Však já ji ukážu. Už za chvíli budete ve jménu páně potřebovat profesionální pomoc. No vy dva jste to být nemohli. Komu dá Bůh slepičku, tomu dá i vajíčko. Sakra tyhle ruské auta, kdo to má pro boha zřídit?
Nic lepšího mi policejní vozový park vybrat nemohl. Tak, pane faráři, teď jsem na tahu já. Teď vám ukážu, že i policie dokáže někoho sledovat. Cíl zaměřit a jedem. Ale jedno vám povím. Praktické užití skutečné židovské lítosti je nesrovnatelně vyšší než u katolického pokání. To je nešvar moderních filozofií, že má hodnotu jen to, co je pro lidi výhodné. Vyklopte ty květináče na záhon. Cože? A rozprostřít. Ale vždyť tam mám semínka. Dělala jsem na tom celý den. Máte to moc mokré. A nevhodnou půdu. No, když myslíte. Ten trest jsem si nezasloužil. Začal si Kruške. Urážel moji Ališu. Ališa dala srdce Gerdovi. Kdo nemiluje, toho Bůh nezná. Nemůže si vzít katolíka, to nejde. Ale ti dva se přece milují. A teď z jiného soudku. Schulman měl houseboat, věděl jste to? Ne. Já v něm byl. Visí tam mapa Holandska s malými praporky, na kterých je napsáno P. Co to znamená? V Holandsku? Schulman se o někom zmiňoval, když o tamtud přijel. Pelicitas. Pelicitas, to je ženské jméno. Že by tam zažil nějaký milostný románek? Určitě tam má děvče. Osudová láska. No ale co ty otazníky? Můj zaměstnanec je někým zavražděný, dcera chodí s katolíkem, moje žena každou chvíli zmizí. Tam vlastně chodí. A teď abych dělal pro faráře a zadarmo. Já už mám našeho rabína pokrk. Mám přece své práce dost. Armine? Před chvilkou volal Geiger. Nechal zatknout Greenovou. Takže ještě jednou. Proč jste se mě snažila setřást? A nejen snažila. Setřásla. Cestou jste mě ztratil, tak jste na mě počkal před zahradnictvím. No dobře, měla jste malý, rychlý vůz, já těžkou limuzínu. Ale teď mi musíte říct pravdu. Kde jste byla? Pochopte mě, komisaři. Nerada bych vám lhala. A proč jsem měl volat faráři? Co s tím má společné? Není toho moc, co by se katolického kněze netýkalo. Co se děje? Držíte černou hodinku? Děkuju, že jste přišel. A jak bych vám mohl pomoct? Ráda bych si promluvila. Jen s vámi. O samotě. To je dobré, pokud Geiger někomu věří, tak mě. Nedávno povolal posilu jen kvůli mně jako výraz důvěry. Vidíte, Geigere. Přesně tak. Klidně mu všechno řekněte. Překvapuje mě, spíš bych čekal jistou dávku odporu. Povídejte, paní Greenová. V nemocnici svatého Vincence leží matka Michaela Schulmana. A on mě požádal, abych se o ní postarala, kdyby... Okamžik, paní Greenová, počkejte chvilku. I když jestli Geiger získává informace takovými způsoby, tak už se do zrcadla nepodívá. Michael mě požádal, abych se postarala o jeho matku, kdyby zas musel odjet do Holandska. Kromě mě o ní nikdo neví. Ona konvertovala ke křesťanství. A ví už, co se s jejím synem stalo? To je právě ten problém. Chci to říct, až jí bude lépe. Proto jste nechtěla, aby vás někdo sledoval? Protože by třeba policie kladla necitlivé otázky? Sára ho miluje nade vše. Kdyby se teď dozvěděla, že už nežije, myslím, že by jí to zabilo. Musíte mi slíbit, že komisaři nic neřeknete. A jak to mám udělat? Řeknu mu, že jste se mi vyspovídala. Jsem židovka. On niance zpovědního tajemství nechápe. Prosím. Díky, sestro. Paní Schulmanová? Paní Schulmanová, proboha. Pane, dopřeji jí klid. Věčné světlo nech ti provází. Na věky věkův amen ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Potřebuju Geigera. No, výborně. Kdo by to dělal? Přece
žádné nepřátele neměla. Vy jste ošetřovala tu zesnulou pacientku? Ano, pečovala jsem o ní přes celou zimu. Teď, když se oteplilo, mysleli jsme, že jí bude zase lépe. Neměla nějakou návštěvu nebo tak něco? Ano, paní Greenovou. No a co někdo jiný? Dneska na oddělení ještě někdo přišel. Měl takovou mikinu s kapucí, byla tmavě modrá. Kapuci měl celou dobu na hlavě i uvnitř. Tihle sportovci jsou fakt cvoci. Byl to muž nebo žena? Možné je obojí. Děkujem, sestro. A včera mi něco prozradila. Že až bude zdravá, její syn bude mít dost peněz a zaplatí jí místo v luxusním pečovatelském domě. Hodně peněz stálo život spoustu lidí. Byl to zahradník. Kde by tolik vzal? To mě taky napadlo. Víte, kdo byl jako jediný na obou místech činu? Paní Greenová? Už jsem na správné stopě. Jako vždy, Geigere. Teď už mě špehovat nemusíte. To se podívejme, ztracený syn. Dobrý večer, čekám tu na vás. Tak si našel cestu zpátky. Jedná se o Ališu, viď? Láska jako ta vaše by neměla zapadnout. Měl bys za ní jít a dokázat jí, že za ní stojíš, což je pravda. To bych moc rád, kdybych věděl jak. Já bych nápad měl. Jo? Musel bych přibrat i rabína Zeliga. Cože? Vy potřebujete formulář 34B? Ne, ne, já potřebuju informace o Michaelu Šulmanovi. Policie, rozumíte? Ne, to je vyšetřování. Jo. Michael Šulman. Jo, z Německa. Aha, takže na to potřebujete formulář 23. Víte to jistě? Tak víte co? Zapomeňte na to. I vám moc příjemný den. Tihle byrokrati. Přineste mi formulář 34B a 23. Třeba pak v Amsterdamu dají nohy ze stolu. No tak uvidíme. Pelicitas. 47390 nálezů pro pelicitas. Chceš vědět vše o pelicitas? Pojď dál. Vítej, má lásko. Na tebe už tak dlouho čekám. Nebude ti vadit, když si něco odložím? Nemohla by se strahoušku na chvíli otočit? Pane faráři, telefon! Ale nedívat se. Co pak to děláš? Co to děláte? Hledám na internetu jistou pelicitas. Vy si hledáte ženu? Prosím vás. Pelicitas. No to snad ne. Je to druh tulipán. Co umí mluvit? Co? Geigere? Halo? Už zavěsil. Pelicitas. To je, jak vidno, jméno pro vzácný druh tulipánů, o který měl Šulman velký zájem. Neumím holandsky. Druh tulipánů povídáte? Jo. No a co se zeptat nějakého odborníka? Pelicitas, či konkrétně černá pelicitas, je více než obyčejný tulipán. Je to mystérium. Prosím. Děkuji. Mystérium, které láká pěstitele a biology už několik staletí. Nicméně, podle odborníků tento druh krátce poté, co byl přivezen do Nizozemí, což muselo být kolem roku 1590, vyhynul. Takže ta rostlina neexistuje? No vlastně ano i ne. Černá pelicitas asi skutečně vyhynula. Tak prosím. Ale často se objeví zpráva o tom, že se ji někde snaží vypěstovat. Ale v laboratoři, ne ve volné přírodě. Správně. Veškeré snahy však zatím vyšly na prázdno a obávám se, že se to už nezmění. Takových květin je víc, které ani zlatem nevyvážíte.
Ale teď, co profesor Dijkstra z Denheldru zemřel, klesly šance na vypěstování těchto staronových druhů tulipánů na nulu. Ten člověk byl genius. Jak jste to myslel s tím zlatem a těmi květinami? Cibulky některých vzácných druhů tulipánů se prodávají i za několik desítek tisíc euro. Ani si neumíte představit, jakou cenu by musela mít taková černá pelicitas. Pojďte nakopnout toho svého oře. Je mi líto, ale nejdřív musí tohle do země. Ještě jednou děkuju, pane doktore. Teď musím rovnou na zahradu. To mi nemůžete udělat, je to naléhavé. Já nevím, jak vypadá vaše pracovní smlouva, ale v té mojí se o žádném vyšetřování nic nepíše. Rozhauptnerová, já potřebuju vůz. Já taky. Auto je možná nadnesený výraz, ale ráda vás odvezu. Možná se vejdete i do povolené tonáže. No tak ne. Říkejte si, co chcete, pane faráři. Moje odpověď je ne. Ano, Geigere, ovšem, že všechna místa na té holandské mapě. Na formuláře zapomeňte a udělejte to. A zkuste, jestli nezjistíte něco o černých tulipánech s názvem Černá pelicitas. Jestli někdo nezná profesora Dijkstru z Denheldru. No, pokud možno včera. Tady taky není. Už mám ty klíče. To okno bylo naštěstí jenom přivřené. Pane, radši si mě měl nechat tísnice v tom vozítku. Proč mě musíš zkoušet tou skořápkou? Ano, to jsem velice rád. Pozdravujte ho ode mě, děkuji. Biskup Deininger se už uzdravil a může se zasedání komise zúčastnit. Tak poděkujeme Bohu za jeho rychlé uzdravení. No ovšem, ovšem. A co bude s Římem? Požádal jsem, aby nás spojili se svatým Kasiánem. Však víte, Mílich. Monsignor Mílich, to mám ale radost. Rád bych mluvil s farářem Brownem. Samozřejmě, jenže on je teď bohužel nedostupný. Je pryč. Smůla. Před chvílí jsem volal do zákristy a tam taky není. Můžete mi to vysvětlit? Napadá mě jenom, že farář Brown by mohl být teď pravděpodobně naproti, u konkurence. Jak tomu mám, prosím, rozumět? No, u rabína Zeliga. Bydlí kousek odtud. Paní Rozhauptnerová, jistě byste nechtěla jeho excelenci a mě lhát, vidíte? Tady biskup Hemelrad. Doneslo se nám, že v postupy mi teď vykonává svůj úřad komisař Geiger a pokaždé, když se někde objeví on, no však vy víte. Vaše excelence, já myslím, že farář Brown je už naprosto schopen si jakékoliv vyšetřování určitě plně odříci. Jo, odříci, odříci. Vyříte faráři Brownovi, že tohle jeho přeložení se zcela minulo účinkem. Ani tam si nedal s tím pátráním pokoj. S pánem Bohem. S pánem Bohem. Vážně myslíte, vaše excelence, že tahle kočka nechá někdy myši na pokoji? Tohle teď není podstatné, Mílichu. Moje práce v komisi přišla vniveč a Řím se opět nenávratně vzdaluje. Navázal jste přece řadu cenných kontaktů. I v politice jste si vydobil pozornost. Ale tahle pozornost vyprchá stejně rychle, jako vznikla. Proto potřebujete nějaký inspirativní nápad, nový projekt, boží jiskru. Dobře. Mílichu, máte 3 dny, abyste mi tu boží jiskru obstaral. Počkat, přestaňte s tím. To snad ne, už zase vy? Musí se to prozkoumat. Chcete snad ty červy zachránit před utonutím? Ališo. Ano? Hledáme cibulky tulipán. Jakých tulipánů? Takových, ale. Černá pelicitas? Ta cibule už moc k jídlu nebude. Tamhle někdo utíká. Vypadá to jako ten sportovec s kapucí, o kterém mluvila ta sestra. To není možné. Pane faráři, to není možné, měl jste vážně pravdu, to je skutečně... Černá pelicitas?
Je jich tu víc. To jsou cibulky pověstných černě kvetoucích tulipánů. Věděl jste to? Kde vědění nestačí, tam nastupuje víra. Řekněme, že tušil. Pro mě to byla pohádka. Tak tu pohádku pěkně zavřeme a nikomu ani slovo. A nazuj si opánky a dovez mě na břeh, neboť místo, na kterém jsem očekáván, je svaté. Milujte se a množte se. Co to tady vlastně děláme? Svádíme dva dohromady. Podívejte, rabín otevírá knihu levou rukou a listuje levou. Celou mši dělá všechno levou rukou. Takže je levák. Víte co, ať si to obrací, jak chce. Geigere, ten náš vrah musí být pravá. A kromě toho taky víme, že musí rozumět květinám. Poklonit, otočit, pak poklonit. Jsem tu všem jen pro legraci. A tímto jste mimo podezření, rabín. Ještě, že jsem u toho zůstal, díky. Šabat šalom. Šabat šalom. Paní Greenová, pane Greene, rád bych s vámi mluvil o mé a Ališině budoucnosti. Žádná budoucnost pro Ališu a Kruškého nikdy nebude. Adame, aspoň si poslechni, co ti chce říct. Pojďte, akorát marníme čas. Paličáku. To je Geiger. Už tu SMSku objevil. Na vaše pelicitas je tulipán. To jsem z vaší SMSky vyrozuměl. A ten profesor Dijkstra z Den Heldru přišel za záhadných okolností o život. Ta jeho tulipánová laboratoř byla zpustošena. Vražda? Je to možné. A teď to přijde. Schulman měl v té době, kdy k tomu došlo, pronajatou prázdninovou chatu. V těsné blízkosti. Vsadím klobouk, že ta má černá pelicitas pochází z laboratoře profesora Dijkstry. Tak počkat, jak to uniklo mi snad něco? Rozsviťte, já nemůžu, šábes. Co dělá lid vyvolený v zemi zaslíbené, když se o šabatu setmí? Pak sedí ve tmě. Kde sedím já? Mléko nebo maso? Jednoznačně mléko. Gert Kruške už tady byl třikrát, chce se stát židem. Katolíci vyšli na prázdno. Příště nebudu mít důvod, abych ho odmítl. To Ježíš Kristus prohrál. Proč by prohrával? Co pak nebyl taky žid? Ale měl vlastní firmu. Šalom. Šalom. Ti dva mohou být šťastní, jen pokud se jejich rodiny usmíří. Musíme je dostat k jednomu stolu. To těžko. Zvlášť, když jsou podezřelí. Zjistil jsem, že Schulmanova vražda nějak souvisí s cibulkami tulipánů. S cibulkami? Ano, některé exempláře téměř penězi nezaplatíte. A jak Kruške, tak Green mají málo. Peníze jsou dobrý sluha, ale špatný pán.
pane faráři, podívejte. Ještě včera byly všechny ty upolíny zavřené a teď přes noc taková nádhera. To zařídil náš milý pán Bůh, aby mohla rozkvést i Rozhaupnerová. A mimochodem, vám taky něco kvete. Biskup totiž vytušil, že už tady zase vyšetřujete. Je tady? Ne, ale včera jsem volal a byl pěkně rozčilený. Myslím, že skončíme v Grónsku. Tam se aspoň naučíte pořádně lyžovat. Dobrý den, pane faráři. Pozdrav Bůh, paní Zeligová. Vidím, že už máte první posly jara. Každý nemá zelené ruce. Ale vy ano. Ah, jsou vážně nádherné. To vám blahopřeju. Těm mým ještě pár dní chybí. Vy zase umíte výborně vařit. Prozradíte mi svůj recept na to jehněčí? Ale vy mi musíte prozradit, co jste udělala s těmi upolíny. Pane, ty jsi milosrdný ke všem, kdo k tobě přicházejí. Dopřej své služebnici Sáře Šulmanové spočinout v pokoji. Dej jí věčný klid a tvé věčné světlo, ať jí provází. O to tě prosíme prostřednictvím Ježíše Krista, našeho pána. Amen. Amen. Děkuju vám. Nevím, co je obvyklé za takovou zádušní mši. Nic mi nedlužíte. To, že jste mě jako židovka o to požádala, je mi poděkováním. Co mi zbývalo? Její syn zemřel. Žádné příbuzné nemá. Stala se křesťankou. Někdo se s ní rozloučit musel. Pane, ty jsi mě ve své milosti učinil svým nástrojem. Tak mi pomoz, abych tuhle záhadu vyřešil a byl zase klid. Tak máš něco? Abraham a Izák, a co jako? Aha, Abraham napřáhl nůž, že svého syna podřízne. A v tom přišel anděl páně. Ovšem, takhle se to musí. I když tenhle příměr není zrovna košer, no to tedy musíš uznat. Pane faráři, nezlobte se, prosím vás. Ališo, co tady děláš? Chci vás požádat, abyste mě přijal do své církve. Chceš přestoupit na naši víru? Ano. Přednosti vašeho náboženství jste mi už vysvětlil. Ališo, neříká se mi to snadno, ale Gert už přestoupil na vaši víru. To nebude, otci, stačit. Snad budu dobrou křesťankou. A nechceš si to rozmyslet? Tvé přesvědčení musí být opravdové. Počkej do zítřka. Ale vždyť už jsme čekali dost dlouho. Ráno moudřejší večera. Běž ke svému rabínovi a popros ho, aby tě nechal přenocovat u sebe. Gert přenocuje u nás na faře. Neuškodí, když vás budou rodiny postrádat. A k čemu to bude? Mám to z dobrého pramene. Jehej šlema rabá min šmaja ve chajím. Alejnu val kol Israel ve jmu. Amen. Ose šalom mimo mav. Uja se šalom. Alejnu val kol Israel ve jmu. Amen. Ališa někam zmizela. Šalom. Šalom. Tak kde je? U mě. A tam prozatím zůstane. Měli byste vědět, že Gert Kruške si přeje přestoupit na židovskou víru. To se nikdy nestalo. Adame. Stálo by za to Gerda vyslechnout. I jeho rodinu. Měli byste si promluvit. To žádáte příliš, rabín. K setkání dojde u mě. Zítra. Jestli chceš svou dceru ještě někdy vidět, přijď. Přijdeme moc rádi. A Gert si někam zmizí. Všechnu práci nechá na mě. Mám vám od Gerda vyřídit, abyste zítra přišel k rabínovi na oběd. Všechno se tam projedná. K tomu nepůjdu. Já tam budu taky. Musím se za toho chlapce omluvit, za to, že se chce stát židem. Přece nemůže náš podnik nechat ve štychu, to nedopustím. A všechno kvůli té Ališe. Je to váš syn, má právo na svůj názor. A tak zítra přijďte. Anulteho, vemte sebou, patří do rodiny. Na to já nemám čas. No proč ne? Musím přeházet kompost.
Kompost může počkat, myslíš, že půjdu sám? Ty jsi se snad zbláznil! Služ pánu našemu a on posvětí ti chléb tvůj a také vodu tvou. Yes, Green, nebo myslíš, že tu něco není košer? S tímhle u jednoho stolu? Nikdy! Uklidni se, Adame, nebo dojde k neštěstí. Jsme hosté v domě Rabínově a jde o štěstí tvé dcery. Říkám to nerad, ale Green má pravdu. Tohle není žádný rozhovor, tohle je zásnubní hostina. Oni se chtějí vzít, no. A my to nechceme. Víš, od kdy se tati chováš takhle agresivně? Ovšem, co se mi pletou do řemesla. Ne, co zemřela matka. Nechci takový být. Můj milý Kruške, můj milý Greene, když se dvě děti milují, tak je na čase se usmířit. Přesně tak. Rabíne, měl bych malou prosbu. V mém salátu chybí cibule. Cibule máme dost. Ruth? Nakrájejte si, co hrdlo ráčí, pane faráři. Takhle černá? Není zkažená? Myslím, že je zkažená. Přinesu vám jinou. Není zkažená. Paní Zeligová má jistě lepší. Rozkrojíme ji a uvidíme. Vždyť v tom salátu je cibule dost. Dejte mi ji. Pane Nolte, co je na té cibuli tak zvláštního, že se tak rozčilujete? Není to černá pelicita? Nejslavnější a nejcennější tulipán na světě? Schulman ji měl a vy jste ji chtěl. Řekl jsem mu o Dijkstrově úspěchu v Holandsku. A když jsem slyšel, že profesora přepadli, Schulman tvrdil, že to neudělal, ale vím, že tam byl. A tak jste chtěl využít příležitosti a dosáhnout slávy tím, že využijete úspěchu profesora Dijkstry a vstoupíte do floristické literatury jako nejslavnější pěstitel tulipánů. Naproti tomu Schulmanův motiv byl ušlechtilý. Chtěl pomoci své nemocné matce. Jemu na pelicitáse nezáleželo. A pak mu to přerostlo přes hlavu. Proto šel do synagogy, aby se mohl poradit s rabínem, vidíte. Chtěl tak ulehčit svědomí. A ty cibulky vrátit. V synagoze je u sebe neměl. Ani v synagoze, ani v bytě, ani na houseboatu. Ani v nemocnici u nemocné matky. Nechtěla mi to prozradit, kde je má. A tak jste ji zabil. Sára o cibulkách vůbec nevěděla. Vím, že mi to nepřísluší, ale mohl bych se jí aspoň dotknout. Když ji neuvidím kvést. Nebojte se, daleko neuteče. Stát ani hnout! Vrchní kriminální komisař Geiger, zemská policie. Jste předběžně zadržen, Kyle Nolte. Geigere, klobouk dolů. To, jak jste to vyřešil, to je hodno Interpol. Ne, radši zůstanu u policie. Tak jdeme. A vy dva, vy se vzpamatujte. Každý získáte nové dítě. To má pravdu. Nejdřív přijít o Schulmana a teď i o Ališu. To nejde. Kai už se k nám nevrátí. A když teď bude Gerd židem, tak půjde k těmhle. Co vy jste to za hloupé paličáky? Budeme jedna rodina. A v rodině si všichni pomáhají. S největším zatvrzelcem v postupy mi? Tak velká postupy není. Teď, když vaši rodiče vykročili na cestu usmíření, budete i vy moci zakotvit v přístavu manželské. Jen tehdy, když Gerd přijme židovskou víru ve vší vážnosti, jen kvůli Ališe to nejde. Pak musí Ališa přestoupit na křesťanství. V tom se neshodneme. Ještě, že nejsme manželé. Chceme vám oznámit, že jsme své plány změnili. Rozhodli jsme se pro civilní sňatek. Ano, a pak uvidíme. Ale děkujeme za pomoc. Bez vás by nás to nenapadlo. Bez Hašema není manželství.
Správný křesťan by tohle neudělal. S Bohem se nehandluje. Přesně tak. V každém případě její děti budou Židé. To není jisté. Bez boje se katolická církev nevzdává. Správně řečeno, faráři Braune. Zjevení. Naše návštěva by vás neměla překvapit, Braune. Jistě víte, proč jsme přijeli. Zřejmě, protože jsem opět pátral? Ještě se k tomu přizná. Musel jsem rabínu Zeligovi pomoct. Byla to bohulibá pomoc bližnímu. Všichni máme v podstatě stejného pána. Jsem faráři Braunovi velice zavázán. Nebýt jeho, stál bych tu stále jako vrah. To mě moc těší. Ovšem tohle není úkol našeho faráře. Ale poskytovat duchovní podporu ano. Obrovskou měrou a s velkým úspěchem totiž přispěl k porozumění mezi Židy a křesťany. Rabíne Zeligovi. Hodlám o tom poreferovat v ústřední radě v Berlíně. Pane biskupe, pokud velcí muži světové politiky něco oceňují, pak je to vzájemné porozumění velkých světových náboženství. Máte pravdu, Mílichu. To by mohla být. Jakže jste to nazval? A ano, ta božská jiskra. Říme, už se blížíme. Braune, vy jste můj zákaz opět přestoupil. Ale pomoc služebníku božímu je do značné míry jaksi činem milosrdným. Tak. A teď bych rád, kdybyste mě mohl o své interreligiozní činnosti spravit. Takže to bylo tak. Okamžik. Nejprve vám musím ještě něco říct. Tak. Zase nové místo? Mohl bych si aspoň jednou to pátrání užít, aniž by mě pak vyhostili do další farnosti? V Bibli se píše všeho do času. Ale vás je mi líto. Objevila jste v sobě zahradnický talent. A víte, pane faráři, teď, když je všechno rozkvetlé a zelené, mě to v podstatě začíná nudit. Armine, balíme. Ne, už zase. Rabin Zelig by teď pronesl, když to není, jak člověk chce, musí to chtít tak, jak to je.